Dobrý den, paní ředitelko, doufám, že vás neruším. Já mám zítra maturovat a já se nebudu moc dostavit, protože hrajeme mistrovství světa čtvrtfinále s Američanama. Nešlo by to jak třeba přehodit ta maturita nebo něco? No, mně to přijde jako dobrý důvod. No čau Karle, prosím tě, ohledně ty svatby zítra. My to nestihneme, my to nedáme. Zítra hrajeme s Američanama čtvrtfinále a sorry hele. No já vlastně nechápu, jak to, že ty tam jdeš, když hrajeme hokej vlastně. Jo, ono je to tvoje svatba vlastně.